1. března byl vernisáží zahájen už 7. ročník výstavy Proměny, prezentující práce klientů Charity Svitavy. Její zaměstnanci se starají o handicapované a o seniory a ti se v rámci poskytovaných služeb účastní také výtvarných ateliérů. Právě zde vznikly vystavené obrazy pod vedením akademického malíře Tomáše Krásy. My jsme vlastně na Světlance otevřeli nový výtvarný ateliér, proto aby klienti měli zase větší možnost smysluplně trávit svůj čas a rozvíjet se. Líbilo se nám na tom právě to, že to může být volná tvorba, že nemusí mít žádné speciální výsledky, ale vlastně na výstavě, kterou máme, se ukázalo, že ty výsledky jsou a že jsou úžasné a že právě to jejich tvoření a když se dá vyniknout té jejich duši, tak to může zazářit. Tak v dílnách to probíhá tak, že se vždycky sejdeme každé ráno. Jednou za týden máme takovou pracovní poradu, tomu říkáme, kde si stanovíme témata na celý ten týden pro celou skupinu, jak budeme pracovat, jakou technikou. Výběr těch témat se snažíme vždycky nastavit tak, aby odpovídal tomu individuálnímu plánu našich klientů a jejich potřebám. V případě obrazů, které jsou za náma, tak šlo čistě o takovou experimentální tvorbu, kdy jsme si hráli pouze s barvama, s tiskátkama, s tvarama, rozvíjeli jsme různá kompoziční řešení, debatovali jsme o vzniklé práci. Na této práci se podíleli většinou všichni klienti. Práce je nastavená tak, aby tím procesem prošli vesměs úplně všichni. Jaký je Tomáš, lektor? No, Tomáš je zatím dobrý, ale kdy nás zlobí. Charita Svitavy otevřela nové dílny v budově na ulici Polní v létě roku 2017. To proto, aby mohli klienti rozvíjet i své výtvarné schopnosti. V dalším objektu Charity v centru Světlanka na ulici Jungmanova se totiž spíše věnují rozvoji dovedností mentálních, jako je trénink paměti a aktivizace smyslů. Jsou tam zároveň prostory i pro fyzickou rehabilitaci a cvičení. Ta práce není vždy jednoduchá, protože jsou tam určitá fyzická omezení, v některých případech to můžou být i jiná omezení. Já se snažím vždycky poposunout tak, aby pracovali samostatně, tedy bez nějaké podpory, pokud možno, aby si dokázali klienti najít tu svoji vlastní výtvarnou nějakou rovinu. Ty témata vychází z toho, co se odehrává v tom ateliéru, co si mezi tím mezi sebou řekneme. Vzniká spousta humorných situací nebo těch všedních situací a na základě tohohle my volíme ty témata, na kterých můžete pracujeme. Můžete říct nějaké konkrétní případy témat nebo i vzniklých děl? Tak stává se, že například jeden klient vystoupí z auta a z vesela, tak jsme tady, parta hic, a hned téma je na světě, parta hic. Ta témata vznikají opravdu individuálně nebo spontánně. Řekl bych, že v tomhle směru, i když to může znít trošku sebestředně, tak tam je důležitá ta osoba moje, která reaguje na ty podněty, které možná i skrytě můžou od těch klientů přijít. My jsme dělali na prstách, jak jsme my jsme měli ruce na barvách a my jsme to museli vyskytnout. Že jste malovali přímo rukama? Jo. Seniory, nám vznikla situace, kdy k nám přišel nový klient a my jsme se jen tak povídali o výtvarné výchově. O tom se rád s klienty ze seniory bavím, že oni zažili tu výtvarnou výchovu typ VŽSR a oslavy 50. výročí, nevím co, čehokoliv, takže mě to umožňuje s nima pracovat na jiných tématech, které oni sami nikdy neměli možnost, když oni studovali výtvarnou výchovu na základní škole, neměli možnost si vyzkoušet. Většinou jsou to zvířecí motivy, květinové motivy, jim je i tohle téma velice blízké.